Prima uvádí. Londýn 1782. Že už je polovili. Já taky. Antibiotika mu pomohla. Vyplatí se mít rodinou v budoucnosti. Mm-hmm. No tak pojďte. Tak co pak je? Dobré ráno, Jamesy. My se známe? Jo, jsem Gwendolyn. Musím tě ochránit před nemocí, které se říká neštovice. Brzy je dostaneš a umřeš. A pak tu budeš po dlouhá staletí strašit jako duch. Takže tě teď tě naočkuju. Neboj. Ukončíme tento rozhovor. Uhněte. Už. Jamesy. Jamesy, počkej. Nechte mě. Počkej. Tak stůj. Co chcete? Vždyť já ti chci jen pomoct. No tak stůj. Jamesy, stůj. Halo. Jamesy. Ty jsi James, co? Tohle je tvůj mopslík? Úžasný, ale těžký. To protože je tak tlustý. Když ho chvilku držím v náručí, tak... Jamesy, Arture Pellegrine Pimplebottome. Přeji ti dlouhý a spokojený život. Ty trdlo! A ještě si to něčím zalep. A dej pozor, ať se ti tam nedostane špína. Změněná minulost, zachráněný život, mise splněna. Jo, bude mi jako školní duch chybět. Musíme jít. Zelená jako smaragd. Na tom, jestli se zase nerozbrečíš a neproměníš se ve vodotrysk. Pokaždé, když zavřu oči, vidím ty víš koho. V tom případě je lepší nemluvit o ty víš o kom. Srdíčko, ty teď musíš především spát. Počítej si třeba dešťové chrliče nebo všechny ty ohavné členy královské rodiny. A nebo klidně zastávky metra. A začít můžeš v Notting Hill Gate, pak Kensington High Street, South Kensington, Victoria. Ale dej pozor, až vyjde 12. hvězda. Osud této hvězdy je zasvěcen zániku země. Jen když... To je nečitelný. Pohasne, orel dosáhne svého cíle a proto věz, rubín bude žít věčně. Hvězda pohasne, když strast mi lásky ke svému zániku z vlastní vůle dospěje. Nemohl to napsat srozumitelněji, sakra. Vždyť se žil v 18. století. Salámovo? Takže 12. hvězda je Gwen. Orel je hrabě, jenže jaký má cíl? Hvězda pohasne, když strast mi lásky... To má být nešťastná láska. Ke svému zániku dospěje. Jseš superhrdina, ona superhrdinka. Ty chceš jí, ona chce tebe. V čem je problém? Mohlo by jí to ohrozit. Ah!
Srdíčko, ať tě to ani nenapadne. Zapomněla jsi, že ten jehož jméno nesmíme vyslovit ti zlomil srdce, ha? Gwen, prosím tě, ozvi se, my musíme si promluvit. Mám paměti hraběte, dostal jsem je od Paula. Nevím, co to znamená, ale musíš na sebe být opatrná. Nikomu nic neříkej a prosím tě, ozvi se mi. Neslýchané, jak se opovažujete sám sebe ustanovit velmistrem. A kde je William de Villiers, náš právoplatně jmenovaný velmistr? Pánové, dobrý den. Pana Whitmana jmenoval naším novým velmistrem sám pan hrabě. Já se budu samozřejmě nadále zabývat pouze mezinárodními finančními trhy. Musíme se postarat, aby Rubín a Diamant naplnili své poslání. Nesmíme zbytečně riskovat a je třeba sledovat soukromou sféru. Počítáme s pomocí Scotland Yardu a ministerstva vnitra. Kdo nejde s námi, jde proti nám. Pánové, musíme se připravit. Očekávejte blížící se příchod nových, lepších časů. Vzdělání, finance, veřejný pořádek, média, zdravotní péči. To všechno musíme mít pod kontrolou. Čas běží. Sestup orla máme na dosah. Dieter sit. Vím, Dieter, im Atem. Zase se nevyspala, Gwen. Ten kazisvět ti za to nestojí. Mám pocit, jako bych v srdci měla tisíce střepů a ty mě chtějí rozřezat na kousky. Jenže tvý srdce není z chladného studeného skla, ale z měkký poddajný hmoty, jako je marcipán. To hned tak něco nerozbije. Pak mi Gideon kus srdce uhryznul a s ním snědl tu čokoládu, co byla na něm. Zelená se zelená. Co? Kostýmy. Nejsi nějaká praštěnější? Každý rok pořádám večírek na nějaký téma, ale nakonec je to stejně šílená nuda, takže teď chci mít jistotu. A aby bylo jasno, zelený lak na nehty a ponožky nestačí. Mohla bys uhnout, nebo ti mám udělat modrý monokl? Do večírku ze zelená. Já jako elfí víla budu v 7 odstínech zelené. Zmije by se k ní hodila líp. Ahoj. Co, počkej. Tak fajn, přijdeme jako... Třeba jako marťanky v zeleným slizu. Pojď. Snaž se, zkuš to z nich dostat. A jak to mám udělat? Dobrý den. Ty už na něco... Co Charlotte na tom zednáři pořád řídí? Nezdá se ti, že je pan Whitman podobnej veverce? Čau. Ahoj. Leslie, počkej, Leslie. Víš, co mi celou dobu nejde do hlavy? No, teda... Možná Gideon skutečně plánoval, že se do něho zamiluju, ale na druhou stranu nemohl se zároveň nedopatřením on zamilovat do mě? Vyloučený to není, ale to... Co čo šeprdová, slečno hejová, začíná hodina. Ben, promluvme si. Máš plán něco na dnešní večer? Mluv se mnou.
No tak, Ben. Slečno Šeprdová, nechcete se zúčastnit elapsování? Ve vašem vlastním zájmu. Ne, děkuju, pane Marley. Nebaví mě být otrokyní toho vašeho hloupého spolku. Pojď pryč, honem. Být nebo zemřít? To je otázka. Ne. Taky ne. Nebo... Láska či nenávist? To je otázka. To není to pravé. Shakespeare? Ne. Být či nebýt, to je ono. Být či nebýt, to je otázka. Co zase? Vezmu tě do lože. Musíš elapsovat. Bez ohledu na to, co je mezi námi. Mám fakta, podle kterých my dva musíme spolupracovat, abychom z toho oba vyšli živí. A to je co? Sám nevím, jak se to mám v hlavě srovnat. Potřebuju čas. Jo, kdo z nás ne? Lože nesmí pojmout podezření. A pokud už nepřijdeš k elapsování... Gwen jsou nevyzpytatelní. Tak jako ty. Víš, že mám pravdu. Drž se. Skutečně? Nepřišla několik týdnů k elapsování, protože byla rozrušená? Víte, jak iracionální a citově nestabilní holky jsou. Říká se, že se zmocnila chronografu, který patří Lucy a Paulovi. Já? To ne. Kdyby to byla pravda, tak bych vám to řekla. Přece takový chronograf je neuvěřitelně cenný. Prostě mi jenom nebylo dobře a proto... Došlo k jistým nedorozuměním a je to i moje vina. Gwendolyn pochopila, že nám musí důvěřovat. Kde je pan George a slečna Jenkinsová? Proč tu nejsou? S odpůrci jsme se rozloučili a pročistili své řady. Každý neunese zodpovědnost, kterou neseme na bedrech. Ale pan George byl vždycky... Gwendolyn slibuje, že nebude dělat problémy. Ano. Přesně tak. Moje nekontrolovatelné skoky v čase nejsou správné. Všude jsou jen samé... Války, vypalování, mor, smrt, neštovice. Prosím, dovolte mi opět a zcela kontrolovaně elapsovat s chronografem. A nejlépe hned teď. Já půjdu s ní. Připravená. Pokud i ty. Padesátá léta. Asi je to naše doba. Gwen, mrzí mě to. Choval jsem se nezodpovědně, to si nezasloužíš. Zneužil jsi mě.
Ano, ale Gwen, kdybych byl na jejich straně, už bych jim o tvém chronografu řekl. Nechtěl jsem ti ublížit, věř mi, prosím tě. Tak zlé to nebylo. Byla jsem prostě jen... Tak. Slibuju ti, že už se to nikdy nestane. No, stejně by to nefungovalo, když už to vím. Nehledě na to, že ten plán byl nesmysl. Zamilovaný není ovladatelnější než ostatní. Naopak, hormony na něj působí tak, že nevíš, co udělá. Zvlášť, když dělá věci, co by jinak nedělal. Když někdo miluje, tak ten druhý je důležitější než on sám. A rád se pro něj obětuje. Nejspíš takhle to hrabě myslel. Řekla bych, že na lásku nebude velký odborník. Možná máš pravdu. Odpustíš mi? Jo. Zůstaneme přáteli? Cože? Jo. Dobrými přáteli, kteří si mohou důvěřovat. Parchante! Jak můžeš být takhle bezcitnej? Gwen, mrzí mě to. Tak víš, co ti řeknu? Trhni si. Škoda každý slzy, kterou jsem kvůli tobě uronila. A nemysli si, že jich bylo moc. Čekají nás nebezpeční časy, Gwen, a je nezbytný, aby jsme drželi při sobě. Nátlak na loži se zvyšuje. Budou nás chtít udržet pod svým vlivem. Mám tě rád, Gwen. A hodně. Ale jen pokud si můžeme důvěřovat. Jako přátelé. Ty nemáš páru, co znamená přátelství. Měli jsme tenkrát všechny konvence hodit za hlavu. Ty a já, z nás dvou by byl nádherný divoký pár. Jak to myslíte, madam? No, netvařte se, že to celé ty roky necítíte stejně jako já. Pokrytče. O, Gwen, ještě stále se trápíš kvůli tomu Glumovi. Gideonovi. Ale no, já vím, ty moje chudinko. Jo, ale... Tvůj poklad, ten ti hlídám jako oko v hlavě. Tady se nikdo neodváží čmuchat. Jo, na Bernieho a na mě je spolehnutí, ale přesto. Buď opatrná, má drahá, pokud Glumová... Gideonova? No vždyť já vím, pokud se Gideonova krev načte tady do tohohle chronografu, tak se přece kruh krve z krví 12 cestovatelů časem uzavře. Jo, a cíle, o který lože usiluje, bude dosaženo. Nezačínej zase s těmi hloupostmi. To vůbec nejsou hlouposti. Tihle zpratkové zlože jsou velmi nebezpeční. Považují se za něco lepšího a nezastaví se před ničím. Vážně před ničím. Díky za pohlídání. Hele, s kým jdeš vlastně na tu zelenou party? S někým zeleným, Charlotte. Asi s Kermitem nebo Shrekem, zatím nevím. Gideon se nabídl, že se mnou půjde, ale řekla bych, že mezi takovými cucáky by se necítil dobře. Ale v tobě by měl vzdělanou a zralou společnici, ne? Co to máš? Tohle, tam mám zabalenou takovou křehkou věcičku.
Vázu z dynastie Ming. Hranatou. Mám ji na výtvarku. Je z dynastie Ming? Jo. Hranatá? Tak ukaž. Zadrž. Možná potom. Není to kvůli té váze, že nechodíš k elapsování? Dneska jsem elapsovala. S Gideonem. V 50. letech. Bylo to opojné. Mám trénink Krav Maga a všech dostupných špionážních technik. Mě jen tak neoklameš. Krav Maga je izraelská technika pro boj zblízka. Jestli ovládá ten Taj Mahal, to si musíme dát pozor. Já, já, he, ca, pum, he, ký, he, ka, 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 pum. Jak jste se sem dostali? Jdeme za Gwendolyn Shepherdovou. Pánové, musím vás požádat, abyste odešli, jinak budu nucen zavolat policii. Nechte pány dělat jejich práci. Gwendolyn má něco, co jí nepatří. Jdeme. Co to má znamenat? Co? Kde je? Šperky jsou pod postelí a falešné peníze za závěsem. O co jde? Jak jsi mohla? Jsme přece jedna rodina. Nebude bojkotovat něco, čemu nerozumí. Kde je klíč? Jaký klíč? Žádný nemám. Ztratila jsem ho. Na co ji chcete? Bedna se tímto zabavuje. Ruce pryč, tohle patří mně! To je krádež. Parchanti! Můžeš si za to sama, holčičko. Nemáš respekt k mystériím, jimiž jsi svázaná. Rafaeli. Co je, Rafaeli? No tak, co je? Co se stalo? Byli z té tvý lože. Vtrhli jsem. Nemohl jsem je zadržet. Třeba se ti bude hodit. Otevřít. Že se sestřenice zmocnila druhého chronografu. Má ho, vím to jistě. Myslím si to, vážně. A já myslím, že slečna Montrouseová se snaží vypadat zajímavě, protože už se všechno netočí kolem ní! Ale co můžete od žen čekat? Dnes jako v 18. století jsou k ničemu. Pane Bernarde, jste úžasný. Nesnáším kostýmní večírky, ale tenhle oblek je boží. Ty jdeš za malýho prince. Musím něco zařídit. Zelený obláček. A s ouškama. Co se to tu děje? Netvař se tak nevinně. Zeptej se svýho přítele Whitmana a jeho kumpánu. Víš co, Charlotte? Nejsi nic víc než hloupá intrikánka.
Necháváš se loží manipulovat. Chladnokrevně zradí svoji vlastní sestřenici. A když nevíš, jak dál, nejdeš za mnou, ale za Slizounem Whitmanem. Jemu věříš víc? Co? Ne! Po tolika letech našeho přátelství? Čekal bych od tebe víc. Gideone, co pak nešlo o naši věc? I ty jsi přece věřil na vzestup Orla, byli jsme tak vycvičeni a... Na co? Víš to? Vycvičili nás tak, abychom se neptali. Poslušní, věrní, neúnavní pěšáci, netušili jsme, o co jde. Tak už se prober. Ty na ten večírek se mnou nepůjdeš. Já bych s tebou šel. No, ale musíme metrem. Řekl, zůstaneme přátelé? To je neuvěřitelný. Jo, i na takový okazy světa. Když někdo tohle řekne, tak vždycky zemře jedna víl. Napadá mě, jestli tam skutečně chci jít. Stalo se toho tolik a já... Ale no tak, už se to slíbila. Čekala jsem si ský Martiny z kontejneru. Ale dobrý, hlavně, že zelený. Pojďte dál. Zavři oči a jdem. Ještě těm dvěma ukážeš. Ahoj! Obludnej půjč? Je výživný, ha? Díky. Všichni jsou tu dost nalitý. Ahoj, Rafaeli. Čau. Lena, aleluja, Julie, na aleluja. Co? Opakuj po mně. Jo. Saro, neviděla jsi Charlotu? A nebo už jsi tak opělá, že mi nerozumíš? To těžko posoudíš, když jsi sama na šrot. Takže... Strýc šušta, šuší švestky. Strýc šušta, šuší švestky. Ale věřte mi, ta naivní Gwendolyn skutečně cestuje časem. A pak ještě jeden, Gideon. To je ale kus, když má člověk vkus. Dokonce se to rýmuje. Každopádně ten kluk dokáže vyznat lásku v 8 jazycích. Bohužel ani v jednom to nemyslí vážně. Co se to se Charlotou stalo? Je pěkně rozjetá. To mi přijde fakt hodně komicky. A víš, kdo se tu ještě neukázal? Jo, naštěstí. Povolená aktivace chronografu. To byl diamant. Slíp no!
a fool another time in a jukebox bar. I love rock and roll, so come and take your time and dance with me. And he must have been about 17. The beat was going strong. He played my favorite song. And I could tell it won't be long till he was with me. Yeah, with me. And I could tell it won't be long till he was with me. Yeah, with me. Say it! I love rock and roll. So put another time in the jukebox, baby. I love rock and roll. So come and take your time. Někdo by jí měl pomoct. Jo! Charlotte? Pardon. Charlotte? Nepůjdeš dolů? Nikdy jsem pořádně nežila. Všechno jsem musela obětovat pro naši věc. Pořád jsem musela být v pohotovosti. A co z toho mám? Byla jsem jako ubohá sestra Popelky. A nikdo mě neměl rád. Takže... Teď tady zůstanu, protože to chci. Gideone, proč tak bojovně? Posaďte se. V klidu si promluvíme. Už žádné hrátky. Je pravda, že život Gwendolyn stojí proti vašemu? Že musí zemřít, aby povstala vaše světovláda? Tohle já nikdy nepřipustím. Nikdy. Mimořádná síla Rubínu spočívá v tom, že je tak hloupá, že se mi chce vzepřít. Ale ona to pochopí a odevzdá mi svůj život. To nikdy neudělá. Myslíte? Je dobré znát její největší slabost. Láska k vám mi ji vžene do náruče. Krákoci, do žaláře s ním. A tak bude naším zajatcem. Už na věky věku. Na finančních trzích se opět vyskytly silné turbulence. Na londýnské akciové burze se odehrávají velká dramata. Napřed frontách dochází k propadu akcí. Až na dvě výjimky. Villierovu banku a mateřský koncern SG Enterprises. V tomto týdnu jsou jediní, kdo dosáhl zisku. Objevují se dohady, že jsem... Máma chce vybrat z banky všechny prachy, takže mě zruší stýpko a naše uklízečka přijde o příspěvky na bydlení. A to všechno kvůli těm parchantům. To je nehorázný. Hrůza. Snažila jsem se to pochopit. Lóže potřebuje chronograf, aby uzavřela kruh krve, aby mohl hrabě převzít moc. Jo, hrabě chce dostat elitu pod svou nadvládu. Jenže on vězí v minulosti, takže tohle všechno se už stalo, nebo co? Ne, nestalo. Protože kruh krve se může uzavřít přece až teď. Ach, proboha. Mám pocit, jako by mi měla prasknout hlava. Faktem je, že nejde jenom o minulost. Ale taky o budoucnost. Nemáš dost, mladej! Na to se spolehli. Oh.
Druhá je s cestováním v čase? A proč ne pryč se zavíračkou nebo se zákazem alkoholu pro mladiství, co? Nebo tak? No teda, pusinko. Tahle noc je naše. Au! Ještě jim všem ukážu. A nejsem pusinka. Gwendolyn, Gwendolyn, rychle se probuď! Gwendolyn, vstávej! Honem, musíš odsud zmizet! Krucinále! Po schodech sem jdou ti divní chlapci! Počkej! Nechte jí, vyzbavělci! Běžte pryč! Pusťte mě! Nechte jí bej! Tady máš! Aspoň k něčemu ty léta tréninku byly. Za tebou! Co se tady stalo? Slečno Gwendolyn, musím vás okamžitě odvést do bezpečí. Tady máš všechno. To je můj pohotovostní kufr. Dobře. A ty? O mě se neboj. Něco jim namluvím. Moje pověst je v háji. Děkuju ti. Bernarde? Je tohle vůbec možný? Tvrdíte mi, že jste ztratili rubín i chronograf? Co jste to za idioty? Kruci, co to s vámi je? Najděte tu holku. Hledejte všude. Na nádražích, na letištích, bezpečnostních kamerách. Obraťte se na naše nejlepší lidi u policie. Nesmí uniknout. No výborně, zase tady. Vážně jsi smyslel, ty chytráku, že nás můžeš oklamat? Tady. To je vzkaz pro hraběte. Odpor je zbytečný, pane Debelie. Žádného poslíčka vám dělat nebudu. Že ne? Ale tohle je velice čestný úkol. Tak. Dobrý večer, mladý muži. Jak milé, že nám tak ochotně doručujete zprávy z jiných časů. Moc vás prosím, Gwendolyn, z toho vynechte. Ona vám neuškodí. Udělám, co mi řeknete. Postavím se na vaši stranu. Takhle jste nám k užitku nejlíp. Uvidíme, co považuje rubín za cennější. Jestli váš chronograf nebo diamant.
Jak to? Gideon nepřišel včera domů. Říkal, kam se chystá? Ne, Charlotte, od včerejška se mu nemůžu dovolat. To byli určitě oni. Gideon přece nemůže zmizet jen tak bez stopy. Vydrž. Pana Williama de Villiers. Pane de Villiers, vypadá to, jako by se váš podnik nacházel přímo v oku globálního hospodářského hurikánu. Co řeknete všem těm znepokojeným demonstrantům? Víte, rozhořčení všech těchto lidí. Naprosto chápu, ale mohu vás ubezpečit, že se jedná o normální reakci trhu. Myslíte, že není pochopitelné, že mezi lidmi zavládne strach, když jsou všechny soukromé účty zmrazeny a zároveň enormně stoupnou životní náklady? Mohu vám slíbit, že my v Saint Germain Enterprises uděláme vše proto, aby se tato situace stabilizovala. By vás lokalizovat a vystupovat. Koupíme vám nový a svou přítelkyni byste z toho měla vynechat, jinak ohrozíte i ji. Tohle je dům vašich rodičů. Ví o něm jen pár zasvěcených. Lucy a Paul zde byli šťastní. Lucy a Paul Bernardovi? Ano. Toto jméno přijali v roce 1920. Počkat, tak to znamená, že Lucy a Paul byli... Mí prarodiče. Vážně? Ale pro jistotu to zůstane naším tajemstvím. Charlotte, kde jsi? Jsem tady u Gideona. Koho odposlouchávat? Fajn, tady je Violet Purpleplumová, slečno Montrousová, jak se vám daří? Už se bouře utišila? Ano, slečno Purpleplumová, ale zřejmě vás nepotěší zpráva, že náš společný přítel... Pan Kazisvět se doposud neohlásil. Kazisvět se neohlásil? A od kdy? Od včerejšího večera. Nemáte tušení, kde bych ho mohla zastihnout? Bohužel ne, nevím. Neviděla jsem ho, ani jsem s ním nemluvila. Zavoláme si. Jo. Musíme i hned do Londýna. Dostali Gideona, má problémy, cítím to. Nejdůležitější je teď zachovat klid. Musíš elapsovat. Jinak příteli nepomůžeš. Není můj přítel. Myslím, že je čas na malé rodinné setkání. Hrozně rád vzpomínám,
jak Lucy a Paul tady v 60. letech několikrát trávili letní prázdniny. Vidím. A já vás, máte se dobře? Paul je holt starý. Já bych taky radši zažila 60. léta jako mladší. Ty jsi našla náš dům. Co se přihodilo? Svět se propadá do chaosu, hrabě a lože. To je naprostá katastrofa a můžou za to právě oni. A Gideon zmizel. Nejspíš pravděpodobně ho unesli ti, co chtěli unést mě. Začíná vzestup orla. Takže hrabě pomalu začíná vše ovládat. Chce zajistit nadvládu své elity. A co ostatní? Chudoba, utrpení, zotročení. Už to začalo. Bože, jak to ten člověk dělá? Vždyť už je víc než 200 let mrtvej. Gwenny, on ovládá síly, o kterých my nemáme ani tušení. Jen ty mu stojíš v cestě. Jen ty ho můžeš zastavit. No jasně, klidně. Hrabě a nejmocnější muži světa. Zavolám si na pomoc Jedi. Gwenny, myslím, že je na čase, aby ses naučila, jak se jim můžeš bránit. Pole, mysli na své kyčle. Lucy... Navštiv mě, až budu mladší a já tě to naučím. Jsem si vědomá, že mé selhání je neomluvitelné. Zcela správně, stačno Montrousová. Všechno šlo tak rychle a navíc byla tma. Považovala jsem vás za lupiče. Nikdy si neodpustím, že jsem vás i lóži tak hrozně zklamala. Kajícnice se chce vrátit pod naši ochranu. Je to tak? Co víc mohu, než poníženě žádat o prominutí? Máš štěstí, že vím, v čem spočívá slabost žen. Racionální myšlení je pro vás příliš složité. Dostaneš příležitost, abys dokázala svou lojalitu. Ještě jednou se vám chci omluvit za tu noc. Byla jsem tak hloupá, že jsem vás měla za zloděj. Když to říkáte, slečno, kdo by řekl, že máte takovou sílu? Já vím, trochu jsem to přehnala. Ale jsem bláznivý člověk. Zvláště tady, to podzemí, to mě tak děsí. Smím se o vás opřít. Ale prosím. Díky, pane Marley. Gideon. Jsi spokojená? Měl bys něco sníst, ať si uchováš sílu. Je to krysa, pane Marley! Támhle kouká na mě! Zachraňte mě! Gwenny v bezpečí. Dostaneme tě ven. Věř mi, prosím. Žádnou krysu nevidím. Doprovodíte mě? Jste tak stateční.
vyhrožuješ svým hněvem. Musíš bojovat hlavou. Protivník tě bude podceňovat, tak toho využij. Překvap ho. To je slušné. I když tě život srazí na zemi, je na tobě, jestli zůstaneš ležet nebo vstaneš. Dobře? Ten chronograf. K předání má dojít roku 1786. Během noci Gaie Focase. Takzvaná noc pálení ohňů. Slaví se od 17. století. Jako vzpomínka na atentát Gaie Focase na krále a parlament. Pro zločin jako stvořená. Svět nebo chronograf, kočka nebo pes, kazi svět nebo chronograf, koho pak si vybereš? Ksemerie, ty se mi vysmíváš? Buď zachráníš pana kazi světa, nebo si necháš chronograf, se kterým můžeš zabránit světovádě těch mizerů. Takže jak se rozhodneš, srdíčko? Takže Gideona chtějí poslat do roku 1786 před tebou, aby mu hrabě mohl vzít krev. Ty mu přineseš chronograf, on uzavře kruh krve a simsalabim získá nekonečnou sílu a zničí celý svět. Zabránit tomu je důležitější než Gideonův život. Ten kazisvět by si zasloužil schnít v žaláři. Přesně tak. Ať ho sežerou krysy. Stane se mu něco? Až tam to nedojde. Věř mi. Já už Marleyho zpracuju. Vezmu mu klíč od Gideonových pout. Nepodceňuj můj talent. To ani v nejmenším. Jenomže na zastavení hraběte to stačit nebude. Ty to zvládneš. Jseš silná. Gideon ti pomůže. Musíš mu napsat dopis. Tvůj rukopis ho přesvědčí. Gideone, důvěřuj nám, ať už se mezi námi stalo cokoliv. Použij klíč, pomůže ti na svobodu. Sejdeme se v noci pálení ohňů v domě Pimplebottomových. Zastavíme ho. Společně jsme neporazitelní. Tvá Violet Purpleplumová. Vzhledem k překotně stoupajícím cenám potravin na světovém trhu se policie obává dalších nepokojů. Věří, že výrazné posílení bezpečnostních sil pomůže napjatou situaci brzy uklidnit. Policii od dnešního dne podpoří jednotky soukromé bezpečnosti.
Madame Rossiniová. Příkazy byly jednoznačné. Ale, mladíku. Snad nechcete okukovat ženu při oblékání? Otočit, tak honem. Boty mají olověné špičky i podpatky. A ta jehlice je jako dýka. Volnost, rovnost, bratrství. A nebo smrt. Zapte toho tyrana. Gwendolyn, dobře, že jsi přišla k rozumu. Máte přesvědčivé argumenty. Na tomto okamžiku závisí celá věčnost. Ex hoc momento, pendet eternitas. Ex hoc momento, pendet eternitas. Žádný strach, příteli. Přišel jsem si pouze pro vaši krev. Prozatím. Zbavte mě života, ale svýho cíle nedosáhnete. Gwendolyn nedostanete. Nikdy. I Rubín naplní svou úlohu. Jak mistrovské dílo je člověk. Jak vznešený rozumem, jak nekonečný schopnostmi. V svých úkonech, jak podoben andělu, poznáním jako samotný Bůh. Hamlet. Gwendolyn, dnes v noci se svět otřese v základech. Pýcha předchází pad. Prosím? Že bych se mýlil? Že bych tě podcenil, Gwendolyn? Nicméně to není důvod, aby ses přeceňovala. Prosím, pevně to držte. Jste za to zodpovědná. Chronograf je cennější než vy, pamatujte. Pálení ohňů 1786. Noc jako stvořená pro věčnost. Zrovna jsem si přál potkat nebeského anděla. A v tom se otevřou nebesa a sešlou mi na zem vás. Tak jste ho přinesla. Posaďte se a ani muk. Na dnešní magickou ohňovou noc čekám už celou věčnost. Pán tu bude každým okamžikem. Ano, tady je to všechno opravdu skvostné. A jestli tomu správně rozumím, tak hrabě, teda pán, bude vládcem světa. Tato netužená moc probujčí orlovy křídla. Ano, a moc získá z toho, co vznikne, když se krev všech cestovatelů časem načte do tohoto chronografu, je to tak? Pod 12. hvězdou naplní se dávný slib. Navždy zmizí morové rány a nemoci. To je nějaký zázračný lék?
Nebo snad doping, nebo co? Je známý pod řadou jmen. Lápis filozoforum, elixír, azot, nebo jednoduše kámen mudrců. Můj pán porazí i samu smrt. Cože? On bude díky tomu nesmrtelný? V šatu mládí nová síla roste. Přinese tomu, kdo kouzlo nese, nesmrtelnou moc. No, aspoň v mém světě to rozhodně funguje dokonale. Neřekl jsem, že máte mlčet? Tak zavřete pusu. Budeš ticha! Říkal jsem ti, že ti to vrátím. Tvář by se neměla schovávat. Si ho, lobička? Ne, díky. No tak, vsadím se, že vaše rtíky ještě nic zakázaného neokusily. Podlá mrcho! Bonsoir, mademoiselle. Tak bojovná? Dnes večer budete svědkem splynutí magie a vědy. Měla byste se cítit poctěna. Zalikám se štěstí. Gideona nečekej. Co jste mu provedl? Ten už se nikdy nevrátí. Ne. To není pravda. On už svou úlohu splnil. Stejně jako vy, má drahá. Cože? To je všechno? Měla jsem vám to jen přinést? Ty vaše hloupé nesmysly, všechny ty řeči o proroctví a poslání a o úloze. Opravdu jste tak naivní, že jste těm nesmyslným žvástům věřila? Myslíte, že jste výjimečná? A nyní uzavřu kruh krve. Dvanáct cestovatelů. Přes pět století. A nyní vše leží v mých rukou. Ex hoc momento pendet eternitas. Zatracená potvora! Nemáte šanci! Stejně zemřete! Zapomněl jste? Jsem čarodějka! Slečno, jak rád vás držím v náručí. Jak jsem ráda, že jste tady, pane Vilie.
Zastavte je! Kde si diesel? Přišel jsem právě včas. Zastavte je! Zastavte je! Zastavte! To je ten zhýralec! Sestru chtěl připravit o poctivost! Uhněte! Pusťte mě! Kde ses naučila bojovat? Táta říká, že to mám v krvi. Gwen, musíš to vědět. Nechci být jen tvůj kamarád. Nemohl by ses už konečně rozhodnout, co vlastně chceš? Gwen, když mě líbáš, je to, jako by se v mém nitru rozlila žhavá láva a vzplanula. Já nechápu, jak to děláš. Vyžvíkni se. Nedokážu bez tebe žít. Musím na tebe pořád myslet. A právě z toho mám strach. Ale já to cítím stejně. Jo, snažila jsem se tě nenávidět. Jenomže... Hrabě zneužívá našich citů. Chce, abych ti byl ukraden. Pojď! Gideon, nedubil je! Zapomněl jsi, jaký jsem kazisvět? Mě jen tak neutečeš! No, tak to se ještě uvidí. Teď se musíme dostat zpátky do přítomnosti. Já se vás najdu! Rychle! Gwen! Už nám zbývá jenom pár minut. V žádném případě nesmí spojit chronograf s mou krví. Musíme se rozdělit. Dobře? Dobře. Gwen. Přestaň, nenechám tě tu, na to zapomeň. Poličatá Gweny. Už tě mám, ty čarodějnice. Odveďte je pryč. Ne! Gideone! Snad jste si nemysleli, že nám můžete uniknout. Vezmu si tvou krev. Nesahejte na něj, vy mizerové! Nechte ho, sviňáci! Zacpěte jí pusu! Ruch krve, tímto budiš uzavřen. Kámen mudrců, nechť spájí se s věčností. Moc vzrůstá. Ruch krve se uzavírá. Tímto je završena éra rubínu i diamantu. S touto nevyhnutelnou skutečností byste se měli smířit. Do historie se zapíšete jen jako legenda. Neumírej. Tady ne. Dělejte něco. Pomozte jí. Jeho je škoda. Měl velký potenciál.
Dílo dokonáno jest, můj pane. Dvanáctá hvězda právě pohasla. Orlovi navěky svůj cíl předala. Spojeni i ve smrti. Dojemné, že? Nemáte tušení, jak jsem rád, že už do té odporné školy nemusíme vstoupit. Půjdeme do chrámu, Marley. Už se nemusíte starat o minulost. Nám totiž patří budoucnost. Gwen, Gideone! Proboha! Gideone! Tolik krve! Ona nedýchá. Nebo dýchá? Gideone, no tak, dělej, probuď se. Gideone, to ne. Skvělý plán. A je to tvoje vina. Rafaelia. Co teď? Co budeme dělat? Prozradíš mi to? Ona žije. Pojďte, odneseme ji do bezpečí. A postaráme se o Gideona. Tak se mi podařilo najít v sousední vesnici faráře. Pohřeb se bude konat zítra a nikdo se nebude na nic vyptávat. Jak to, že ona žije a Gideon ne? Tak už s tím přestaň. A není to ničí vina. Charlotte, nech ho. Měla bych být taky mrtvá. Nedokážu pochopit, že pořád žiju. Ta kulka mě trefila sem. Medy říkávala, že srdce je moje slabina, ale to nedává smysl. Ha, já to vím, já to vím! Co víš? Vítej v klubu, otec! Jsi nesmrtelná, srdíčko, to je jediné vysvětlení. Nesmrtelná? Ale jak to? Nesmrtelná? Kdo? Jako ty? A v nesmrtelnosti se náhodou moc dobře vyznám. Rána, která se tak rychle zahojí, to není tak docela normální. Ano, a navíc ani nejsem žádná superhrdinka. Ale jo, Gwen. Možná ano. Moment, hned to bude. Gideon mi něco čet v pamětech, hraběte. Tady. Rubín, jako havran zrozený ze spojení dvou, bude žít věčně. Jeho hvězda pohasne, když strast mi lásky ke svému zániku z vlastní vůle dospěje. Musím se opravit, srdíčko. Jsi nesmrtelná, ale jen pokud se nezabiješ sama. Z nešťastné lásky? Nebo z podobného nesmyslu? No jistě.
Proto Gideon trval na tom, abych ho nemilovala. Proto stále opakoval, že budeme jen přátelé. Ano, to dává smysl. Ale nesmrtelná, co pak to jde? Mě už by nic nepřekvapilo. Musíme to vyzkoušet. Ven! To ne. Tak to udělej ty. Gwen, nejsem si tím jistý. Nesmrtelná neznamená nezranitelná. Pojď. To ne. Charlotte, prosím. Nejlíp do břicha. Ne, Gwen. No tak. Pro Gideona. Vidíš, ještě si spolu užijem spoustu zábavy. Až na věky věků. Popel. Země, prach prachu. Co já? Co si počnu? Co se mnou bude? Mizernej věčný život. Jako nějakej ubohej upír. Hvězda pohasne, když strastmi lásky ke svému zániku z vlastní vůle dospěje. Haló? Gwenny, stůj! Jsem. 1920. Červen je středa. Pole, koukni, kdo tu je. Rád tě vidím. Hrabě půjde přes mrtvoli, aby získal to, co máš od narození. Své nesmrtelnosti bych se hned vzdala, kdybych mohla vrátit čas. Kruh krve je uzavřen. Teď se hrabě pokusí zvrátit vše ve svůj prospěch. Moment, i v případě, když se v přítomnosti minulost už odehrála?
Může být přítomnost změněna v minulost tím, že se stane přítomností? Tvá matka mluví z cesty. To znamená, že se to jako stalo, ale současně nestalo? Minulost změnit k lepšímu. Gwenny, Jamese jsme taky dokázali zachránit. Předstihni hraběte a zabraň, aby zabil Gideona. To nejde. Můj chronograf zůstal v 18. století. A bez chronografu časem cestovat nedokážu. A jak jsi sem dostala? To nevím. Byla jsem smutná a přála jsem si být s vámi. A pak... Je možné... Gwendolyn, už se ti to stalo? Ne. Vlastně ano. Jednou jsem měla problémy a z ničeho nic jsem byla u Shakespeare. Gwenny, řekla bych, že ty dokážeš cestovat i bez stroje času. Ne, nesmysl. Ocitla jsem se tu náhodou. Potom by i nesmrtelnost byla nesmysl. Nejspíš si tuto schopnost použila nevědomky. Možná dokážeš pomocí autosugestce zcela vědomně cestovat časem. Poslouchej mě. Prababička Madame Dirfé měla také tento dar, vyprávěla mi o tom. Musíš prostě soustředit své city tak, aby s silou myšlenky překonala hranici časoprostoru. Překonat hranici časoprostoru? Přesně tak. Hned jsem zpátky. Ne, nefunguje to. Zkrátka se snaž zaměřit svou představivost na to správné místo a čas. Platí? Takže zavři oči. A teď mysli na Gideona. Na to, jak moc si ho milovala, jak moc ti chybí. Snaž se uchopit všechny své city, svou lásku i bolest. Děláš to přece pro něj. Teď se pořádně soustředí na konkrétní místo a na konkrétní čas. Proboha, Gwen? Ono to vyšlo. Funguje to. Gwen? Už jsme o tebe měli strach. Kudy jsi přišla? Lucy měla pravdu. Funguje to. Takhle hraběte přelstím a získám Gideona. Živého. Tak dobře. Jak dlouho musím trénovat? Dokud nebudu spokojená. Což nebude nikdy. Takže kam má jít? Slavnost na zakončení školy v roce 1993. Tam jsme se s tatínkem pěkně odvázali. Ne. Jsou věci, u kterých by děti své rodiče vidět neměly. A nebo sem. Tam jsme s Paulem jeli v létě 93. Krátce po našem poprvé. No tak, Lucy. Přestaň. Ukáž, podívám se. Co třeba tohle? 6. srpen 81, narozeniny tety Medy. Řekla bych, že tam se nikdo nijak zvlášť neodvázal. Bude lepší se tam objevit až kolem 11. To už je většina hostů pryč a všichni kromě Medy v posteli. Ale možná bude mít o skleničku víc. No, tím líp. Tak jo, soustřeď se. Thank you.
Neboj se. Já jsem něco jako viděna z daleké budoucnosti. Cože viděna? Z daleké budoucnosti? Ano. Aha. A ta budoucnost jak vypadá? Válka, vraždy, zabíjení a troška štěstí. To se toho moc nezměnilo. Dobře, a co? Tihle dva. Diana a Charles. Budou aspoň oni šťastní. On s Kamilou telefonoval moc často a ona měla něco se svým trenérem. A. Měj se. Taková krásná svatba. Takže osvobodím Gideona, zničím chronograf a hrabě bude smrtelný. Je to všechno? Ve tvůj prospěch hraje moment překvapení. Podle hraběte seš neškodná a to je tvoje šance. Jenže přesně takhle se cítím. Nechceš počkat, až se v tom cestování víc zdokonalíš? Ne. Zvládnu to. Pro Gideona. Pro Gideona. Botome. Co je zas? Nevidíte, že jsem zade... Co jste zač? Klid, nic vám neudělám. Chci se jen dostat ven. Znáš cestu, prosím. My dva jsme přece přátelé. Ty mě nepoznáváš? Očkovala jsem tě a zachránila před Neštovicemi. Neštovicemi? Celá moje rodina na Neštovice vymřela. Ano, jsem ta z parku, s tou injekcí. V té injekci byl lék, proto si neonemocnil. Doktor říkal, že je to zázrak. Zázrak. Jamesy, zaplať pánbůh. Žádný pánbůh, ale já. Takže dá se odsud nějak dostat. Vy jste má zachránkyně. Já děkuji vám z celého srdce. Lady Amálie, určitě mi dáte za pravdu. Musím se vám odvděčit. Zač odvděčit? Kdo je ta čarodějnice? A co to má na sobě za šaty? To je teď úplně poslední moda z Paříže. Jamesy, tady jde o život. Jak se odsud dostanu? Dvakrát doleva a dvakrát doprava. A pak už byste měla najít cestu. K vašim službám. Pokud vím, slíbil jsi mi, že jsi s těmi pařížskými pobylicemi skoncoval. Dokonáno jest, můj pane. Dvanáctá hvězda již pohasla a Orel navěky svého cíle dosáhl. Co to bylo? Já ti ukážu. Co to
Kam civíte vy zbabělci? Vy slaboši! Zabijte ji! Co teď? Mně neutečeš, ty čarodějnice! No tak co? Tak co? Sedm životů určitě nemáš! Jen přes mou mrtvolu. Jamesy! Ty jsi můj zachránce. Zachránila jste mi život. A řekla jste, že jsme přátelé. Ano, ať žije přátelství. Oh! Co to má znamenat? Že byste mě podcenil? Naivní malá holka, co se dá snadno ovlivnit. Ale co může člověk čekat od ženy? Má drahá, na tohle nemáš odvahu. Ne! Všechno zničené. Všechno ztracené. Zůstane jen mlčení. Pomůže. Snad aspoň jedna z těch povídaček dává smysl. Zmizí morové rány a nemoci. No tak. Prosím. Příběh, pane Kazisvěte. Že byste opět ten můj malý bezvýznamný život zachránila, slečno Purple Plamová? Novýho školníka. Dobré ráno, strýčku. Bando jedna. Ahoj, Sereno. Tak jak jsi to zvládla? Máš námět pro další party?
Co třeba diamanty, okrasa všech dívek? Další párty už se tu konat nebude. Dík, Ropucho. Ale no tak, nebyl jsem sám, kdo chtěl tu párty trochu rozpohybovat. Nazdar! Viděl jsi, nek Rafael nelil do toho punče celou láhev vodky, že jo, kámo? Jo, a Sára se přiznala, že ta božská mana byla z angreštové kořalky její babičky. Řekla bych, že to bylo skvělý. A je ještě tolik jiných barev, které můžeme oslavovat. Jantarově zlatá, diamantově bílá, aquamarinová, tyrkysová. Chudák Serena, až se dozví, že se pan Whitman rozpadl na prach. Jo, bez veverčáka to tady bude divný. Nemohla jsem ho vystát. Asi instinktivně. Drzí jako veverka. Už víme, odkud to rčení pochází. Takže srdíčka, teď to vypadá jako žádný happy end. To už bych konečně mohl nějakou tu kočku dostat. Prosím. Jupí, jako! Na přítelkyni. Odvážno. Okouzlující. A nevypočitatelná. Počkej. Co to děláš? Říká se tomu neutralizace. Nesmrtelný vypije substanci nesmrtelnosti a tím se stane opět smrtelným. Jseš si jistá? Víš, čeho se vzdáváš? Jo, vím. Chci s tebou zestárnout. Být či nebýt? Find it alone.
wandering under your skin. Won't you just let me in? Cause this mind is trying to find the space and time. Where's the heart that beats like mine? Let wisdom flow. I need to know, can you recognize? České znění připravili Terezie Taberiová, Milada Vaňkátová, Robert Hájek, Tereza Chudobová, Lukáš Jurek, Daniel Krejčík, Zdeněk Mariška, Tomáš Juřička, Andrea Daňková, Svatopluk Šuler, Radek Hope, Jan Batěk, Marcela Nohýnková, Ladislav Cigánek, Lukáš Král, Jiří Krejčí, Gustav Bubník, Hana Igonda Ševčíková a další. Překlad Renáta Mlíkovská. Dialogy Markéta Kautská. Zvuk Petr Kočík. Produkce Libuše Vicová. Vedoucí výroby Kristýna Pavlíková. Vedoucí dramaturg Olga Potužáková. Šéfproducent Jaroslav Richter. Režie Vojtěch Hájek. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2017.